Víš, uvěřila jsem v Boha. Půjdu? Jasně. Podle mě chlapům se nedá věřit. Ty jsi na motorce? Ty se zbláznila v tomhle počasí? A proč jsi měla s Daliborem? Mě prostě uklidí se, já ti to vysvětlím. Já půjdu. Ne, nechoď. Ať už mi neleze na oči. Když lidé si pletou lásku se zamilovaností. Říká se mi to těžko, ale je konec. Žádli spíše on. Jdu pryč. Počkej. Nech mě.